Naše činka je připravená pro Jitku Maškovou ze Sokola Ančok. 70 kg je uložený. Začali jsme opravdu na vteřinu přesně, takže ta Mašková má ještě 30 vteřin. Pokus platný Jiří Nula. 115 kg připravíme pro Alenu Kršmářovou, stejně se toho roku. Po ní se připraví Hana Takáčová, René Hrubý a Bronislav Krdoň. Činka připravená. Ale na Krčmářová 115 kg. Pokus platný 3-0. 150 kg připravíme pro Hanu Takáčovou, stejně Sokola Limbu. Pojďme se připraví René Hrubý, Bronislav Krdoň a Karel Lichmárek. Činka je připravená. 150 kg první pokus. Pokus platný 3-0. 170 kg připravíme pro Hrubého, stejně Stanek Výborov. Po něm se připraví Bronislav Krdoň a Marek Hejtmánek. Číta připravená, René Hrubý 170 kg. Pokus platný 3-0. 170 zůstává na čince pro Bronislava Krdoně, stejně Sokol Pohořelice. Po něm se připraví Marek Hejtmánek a Tomáš Kaurek. Činka připravená, Bronislav Krdoň, 170 kg. Bohužel 2-1 neplatný.
hloubka nedostatečná. 155 kg připravené pro Marka Hrubánka z KJ Svitavy. Po něm se připraví Tomáš Kalmer, Matěj Popal a Ryša Švarcba. Čeká připravená Oren Hitmanek, 155 kg. Pokus bohužel neplatný do chvíli. 220 kg připravená pro Tomáše Kalmera z Vyčerstvíku Stankov. Po něm se připraví Radim Kopal, Dušan Švarcbach a Roma Tuma. Kořičíka je připravená pro Tomáše Kalmera, 220 kg. A pokus hlavní přidová. 230 kg připravené pro Radima Kovala z SKS Litvínov. Po něm se připraví Dušan Švarcbach a Roman Tuma. Čínka připravená Radim Kovala 230 kg. Pokus hlavní 3-0. 260 kg připravené pro Romana Tumu ze sportu Roma i Praha. Po něm se připraví Jitka Pašková a Alena Krčmářová. Čínka připravená Roman Tuma 260 kg. Pokus bohužel na jedna neplatný.
57,5 kg. Pokus platný 3-0.
195 kg připraví doktor Marka Hýfmánka z Téje Svědavy. Po něm se připraví Radim Kopal a Tomáš Aler. Činka připravená, ale Hýfmánek 195 kg. Pokus platný 3-0. 235 kg připravené kolo. Hladina Kopala z SKSK Lidlíkov. Po něm se připraví Tomáš Kauer a Dušan Švancbach. Činka připravená Radim Kopal 235 kg. Bohužel, pokud se neplatí, 235 kg na bohu připraví metro Tomáš Kauer a zpětěk klubu Stankov. Po něm se připraví Dušan Švancbach a Pavel Kulpa. Činka připravená Tomáš Kauer, 235 kg. Pokus platný 3-0. 250 kg připravíme pro Dušana Švancbacha z SK Topce Klášterec Slavkovský. Dobře se připraví Radovan Kupa a Jitka Mašková. Činka připravená Dušan Švancbach 250 kg. Pokus hlavní 3-0, 265 kg připravíme pro Romana Kulbu ze Sportingu Apiska. Po něm se přidali Jitka Mašková, Alena Krčmářová a Takáčová. Činka připravená Roman Kulba 265 kg. Pokus platný 3-0. 77,5 kg připravíme pro Jitku Maškovou a Sokolu Banžou. A začínají na třetí pokusy. Dále se pak připraví Alena Krčmářová, Takáčová a Bronislav Prdor.
Činka připravená, Jitka Mašková, 77,5 korun. Thank you.
Bohužel.